jdeme pro kotou, hrajeme v útočném pásmu. V útočném pásmu měníme těžiště hry. Tady ta trojice bude vytvářet aktivní tak na kotou. Prostě aktivní tak na kotou a měníme těžiště hry. Jestli to bude low high, ze spoda nahoru, nebo jestli to bude weak side, je na vás, ale měníme těžiště hry. Tady máme tlak soupeře, měníme těžiště hry. Turnaj World Hockey Challenge proběhne pod drobnohledem skautů. Pro hráče je to největší akce v jejich kariéře. A tak je to turnaj, na který se nezapomíná, to můžu říct z vlastní zkušenosti. A myslím si, že pro kluky je to jedině dobře, že budou mít možnost tady té konfrontace, která jim do další kariéry nepochybně pomůže, protože zkušenost z předchozích let je ta, že se tam ty hráči vždycky posunuli, vždycky zlepšili a my pevně věříme, že tentokrát to bude podobně. V české nominaci najdete známá jména Jiříčka, Svozila, Kose nebo Teplého. Jsou to všechno mladší sourozenci slavnějších bratrů. Pro Adama Jiříčka, Josefa Teplého, Ondřeje Kose nebo Davida Svozila jsou bratři David, Michal, Jakub a Stanislav velkou inspirací a zároveň i motivací. Tak jsem si říkal vždycky, že chci hrát s ním v jednom týmu a že se od něho budu hodně učit, že to dotáhl, že byl draftovaný, hraje teďka v první lineu v juniorské soutěži a budu se inspirovat. Jsme na ně strašně zvědaví, na ty týmy, které jsme ještě vlastně nehráli dosavadně a uvidíme. David Svozil si pamatuje také bronz svého bratra Stanislava na tomto turnaji, rád by na něj navázal. Včera jsem zrovna mluvil o tom s bráchou, že to bylo těžké, že bojovali třeba se Švédama, prohráli 7-1 poprvé a potom druhý zápas se Švédama vyhráli 5-1, takže se do toho dostávali dobře a jako pro nás je to jinak velký úspěch. A v čem jsou David Svozil a Ondřej Kos jiní než jejich starší bratři? No já jsem spíš defenzivní obránce a brácha je spíš ofenzivní, že on víc podporuje útok než já, ale já mám zase víc hru do těla než on má víc. Nevím, jestli tvorbu, to máme asi na stejně, ale jsme jakože každý jiný. Je to můj velký vzor a tak myslím si, že je lepší právě, myslím, že má lepší koncovku. Na to musím ještě zapracovat a možná je asi lepší, že je takový pohyblivější, rychlejší, tak asi v tom. V týmu mělo být ještě jedno známé hokejové jméno Tomáš Galvas, mladší bratr Jakuba Galvase. Za moře ho ale nepustí zranění a není to jediná citelná ztráta pro český výběr. Bohužel se stalo to, co jsme nechtěli. Ta hra tohohle týmu byla vystavěna na velmi kvalitní hře obránců a nám, když to řeknu teď z aktuální podoby kvality toho týmu, vypadli dva obránci z top 4. A to Aleš Zelenský kvůli podezření na otřes mozku a teď Lukáš Galvas, který měl takový smolnější zranění, který si přivodil doma na tréninku v Olomouci. Jedná se o poranění kotníku. Samozřejmě tyhle dva obránci budou chybět jednak v defenzivě, ale jednak hlavně ve výstavbě útočných akcí, protože dokázali dát dobře založit útok, vytvořit přečíslení a jsou věci, které každý tým potřebuje. Novou tváří u 17 je také asistent trenéra Jaroslav Nedvěd. Posledních 6 let působím u dospělých a ten hokej samozřejmě, nebo posunovat ty dospělý kluky někam jinam je samozřejmě daleko těžší, protože určitý svý návyky už má a tyhle mladí kluci jsou daleko vnímavější a je to ta v podstatě ta trenérská práce tady přináší daleko větší ovoce, je to zajímavější. Kvůli absenci Ruska se měnil formát turnaje. Místo dvou základních skupin se bude hrát pouze v jedné, systémem každý s každým. Dva nejlepší pak postoupí do finále, třetí a čtvrtý se utkají o bronz. Dvě základní skupiny, kdy to pro nás byla vždycky takový střet s realitou, adaptační fáze, kdyby jsme prohrávali. A v jednom roce jsme měli 0 bodů v základní skupině, v druhém roce jsme měli 1 bod a pak jsme vždycky ve čtvrtfinále dokázali porazit vítěze a ty druhé základní skupiny, který byl do té chvíle neporažen. No a tím, že teď ten turnaj je jiným formátem, je tam 7 týmů, hraje každý s každým, tak ta adaptační fáze odpadá, což je pro nás nová zkušenost a my se s ní musíme vypořádat nejlíp, jak budeme umět. Čeští mladíci vstoupí do turnaje nedaleko Vancouveru 4. listopadu zápasem se Spojenými státy. Pak je čekají 3 kanadské výběry, Finsko a Švédsko.